Dobrý den všem a ahoj pro ty, kteří z nás dneska už sledují pravidelně, kdo vidí dneska seriál Pojistného plnění poprvé, tak ho tady společně s Šárkou Mikulovou, kterou jsem si přizval na dnešní rozhovor, vítám. Ahoj Šárko, prosím tě, já jsem si ti dneska dovolil oslovit a jsem rád, že jsi teda moje pozvání přijala, protože vím, že jsi vlastně někde v minulém týdnu řešila s klientem, který vlastně odcestoval do zahraničí, nějaký fatální průšvih, který se vlastně na tý dovolený stal a najednou proces dovolený, že, která měla být jako pohodová, se stal trouble v rámci nemocnice, v rámci pak nějakého plnění. Respektive jako vím, že před týdnem jste to jako dořešili, ne? Že se ten případ stal před týdnem, protože vy už jste řešili i trvalé následky a věci kolem toho. Prosím tě, co se s klientem někde před tím rokem něco podobného jako stalo, zkus to popsat. Klient odjel na dovolenou do Itálie a v podstatě skákal do vody z jednoho místa, kde se normálně skákat dá, je to povolený. A v podstatě, když doskočil, tak si rozdrtil prsty na noze, takže bylo nutné okamžité ošetření, kde jsme byli fakt hodně rádi, že měl klient cestovní pojištění, protože by se mu to poměrně dost prodražilo. A následně jsme vlastně potom řešili nějaké to plnění jako u nás v Čechách, co se týká denního odškodného, pracovní neschopnosti a trvalých následků. Mm-hmm. To znamená, ten klient teda měl udělanou klasicky jako cestovku, to, s kterou by se dneska cestovat mělo, že cestovní pojištění, bez kterého se asi jako nedoporučuje nikomu nějaký tyhle ty věci dělat. A on teda jako z toho dostal peníze na to, aby se ošetřil teda v zahraničí, jestli to říkám správně? Jo, určitě. To zahraničí vlastně pokrylo to cestovní pojištění, veškerý to ošetření. A pak ty jsi mi říkala, že naštěstí, vzhledem k tomu, že jste řešili tohleto zahraničí, tak vlastně jste s klientem podchytli i někde kolem 160 tisíc, co by teoreticky jako nedostal vyplaceno, protože to nějak měl původně jako v plánu hlásit nějak pozdě? Jo, tam je důležitý asi zmínit i pro všechny, co by třeba v budoucnu řešili právě to, že jsou na pracovní neschopnosti, že je důležitý to nahlásit okamžitě. Protože jakmile bychom to s klientem hlásili až po ukončení té pracovní neschopnosti, což si tenhle klient myslel, že je vlastně správně, tak by mohl nastat průšvih a to plnění by vlastně nemusel dostat. Jo, takže vždycky je důležitý to nahlásit hned. Naštěstí tím, že jsme to řešili skrz to cestovní pojištění, tam bylo potřeba jako jednat okamžitě, tak jsem se s nima rovnou domluvila a rovnou jsme to nahlásili i na tu neschopenku. Mm-hmm. A jak dlouho se s tím ten klient léčil s takovouhle věcí z dovolený, která trvala třeba týden 14 dní? Hele, to léčení bylo někde okolo 9 měsíců, ale ty problémy s tím ten klient má do dneška, protože samozřejmě, když je něco rozdrcený, tak je dost problém, jako aby to ten člověk nějakým způsobem srostlo a nějakým způsobem to rozhýbal. Takže vlastně ty trvalý následky potom ještě dostal jednobolestný mimo těch 160 tisíc a to bylo vlastně nějakých 110 tisíc. Naštěstí klient jako normálně chodí, takže nemá to omezení nějakého většího jako stupně. Jo, jo. Takže dá se říct, že těch 160, který mu přišlo někde v průběhu nebo někde na začátku, vlastně on použil k nějakému jako dokrytí platu, k nějakému standardu, který vlastně on přišel. A těch 110, těch 110, který teda jako tam měl od tebe, nebo 130 plus minus něco takového vyplaceno, ještě jako zhruba za ten rok, tak vzhledem k tomu, že vlastně nepotřeboval žádnou pomůcku, jako někde něco jako předělávat, protože to nebylo až tak vážně jako trvalý následek, tak se dá říct, že si za to mohl zaplatit druhou dovolenou a je znova. No, ale do Itálie už asi nepojede. Jo, vlastně těch 160 tisíc, to on dostal skrz nějaký ty denní dávky, pracovní neschopnost a denní odškodný za úraz, což jsme měli nastavený přesně tak, jak je potřeba, což je do výplaty toho klienta, nebo respektive do toho jeho příjmu. A v podstatě těch 110 tisíc potom bylo za ten trvalý následek jako takový. A jak říkáš, tak nějaký extrémní pomůcky nebo tak tam potřeba nebyly, takže to v podstatě jde opravdu do klientovy kapsy a ne na nějaký rehabilitace nebo tak. Mm-hmm. Takže klient může například investovat. Například investovat. Šárko, děkuju. Co se týče teda toho, co si vlastně diváci by z tohle toho měli vzít, tak krom toho mít dobře udělanou pojistku cestovní, aby nezaplatil léčebný výlohy vlastně zahraničí,
tak mít i správně nastavenou vlastně pojistku, kterou mají vlastně na nějaký výpadek příjmů, nějaký trvalý následky, věci kolem toho, z toho, co vlastně se s každý poradce ze Synergy snaží se svýma poradcima nějak dělat. O to bych se podepsala. Ja. Tak jo, a vlastně poslední důležitá věc, třetí podle mě, na co jsme narazili, je to, že pokud by to vlastně ten klient hlásil sám po vlastní ose, někdy jsi to naklikal po doléčení, tak vlastně měl ohrožení třeba i těch 160 tisíc, který ty si ho upozornila na začátku, že jo, a ten člověk vlastně mohl dostat to plnění od té pojištění, který bylo vlastně v tomto případě i větší než za ty trvalé následky. Je to tak, je to tak. OK. Tak jo, Šárko, děkuju za super vstup. Doufám, že našim divákům se video líbilo a uvidíme se opět za měsíc u dalšího videa, opět u dalšího pojistného plnění. Mějte se krásně, ahoj.